Čau, já tě tady vítám u dalšího videa a dneska už je to potvrzeno a stalo se absolutně něco neskutečného. Takže, jak jsem říkal, stalo se něco neskutečného, jestli vás zajímá co, tak je to více než jasné. Na Twitteru BSG droplo, že bude Vibe úterý 20. srpna. Pro Slováky august, ok, augusta. Takže tady to datum je pro vás důležitý, protože to je den, kdy dojde k vymazání PvPčka v Tarkovu. Takže jestli máte nějaký plány nebo tak něco, tak to můžete zrušit. No i když já bych to být váma nezrušil, protože všichni víme, jak vypadá první den Vipeu. Každopádně očekávejte v tento den Vipe. Tak ti z vás, co nevědí, co je Vipe, tak Vipe je vlastně celkový vymazání hry a progresu, takže ti, co hrajete PvP zonu, netýká se PvE, tak ti, co hrajete PvP zonu, tak budete mít kompletně smazaný účet, jediný, co vám zůstane, tak budou hodiny. Takže vám doporučuju minimálně si ještě na posledních pár chvil něco zahrát, zastřílet si s dobrýma topovýma zbraněma, nábojema a tak dále a těšit se na to, jak budeme všichni hledat salevy, půjdeme na vůdy pro dopis a tak dále. Jinak budu rád, když až tam půjdu já, jo, já vím, že zůstává, jo, ale až tam půjdu já, tak kdybyste náhodou u té rozhledny, kde se bere ten dopis, nečekali v tom křoví, jo, budu fakt rád, děkuji. Takže, jak už jsem naznačil, tak na Twitteru dropl příspěvek od samotného BSG, já sám jsem úplně překvapený, ale musím říct, že velice příjemně, protože tohleto podle mě je historicky poprvé, co byl oznámen, tak to Vipe dopředu. Každopádně jsem i rád, že to nepadlo na čtvrtek, protože zase a opět jenom čtvrteční mím se jenom prohlubuje a vzdaluje se dál. Ale samozřejmě pokud chcete, tak je to ve čtvrto úterý. OK, je to ve čtvrto úterý a bude tedy probíhat aktualizace ten den, takže očekávejte nějakou 6 až 8 hodinovou aktualizaci a pak to pofrčí a pofrčí. Když říkám pofrčí, tak myslím tím, ohrejte se nějakýma nervama, jo, dejte si v klidu kafe, ráno si dejte v pohodě vajíčka a tak dále. Bude to dlouhý den a očekávejte různý čekací doby. Jo, málo kdy se povede, že začátek Vipeu jede a frčí úplně nádherně, takže očekávejte velký přísun a nával hráčů a že budete dlouho čekat na skava. Ok, ti, co rádi hrajete skava, tak budete dlouho čekat na skava. Takže jenom takhle k tomu, jo, nechci vás děsit, jenom pouze vás na to připravuju, abyste to věděli, pokud je to třeba váš první Vipe, začali jste teďka nedávno a je to váš první Vipe, tak abyste s tím počítali. A taky nesmíme zapomenout na to, že o víkendu 23. až do 28. budou probíhat Twitch dropy, takže s tím buďte v pohodě. Takže pokud chcete, aby vám třeba dropli, hele, většinou to nejsou nějak zajímavý jako úplně dropy, nečekejte nic extra. Samozřejmě nějaký dárky jako potěšejí takhle na začátku Vipeu, ale není to nic extra, jo, abyste jako třeba kvůli tomu nerušili dovolený, jenom kvůli nějakým Twitch dropům. Já sám mám rodinnou oslavu, takže já zde nebudu, takže ale budu streamovat jiní, takže od nich můžete sosat dropy, mělo by to fungovat vždycky na 12-hodinový cykly, takže určitě doražte taky na Twitch a mrkněte se na nějakého streamera a budou vám tam padat dropy, je potřeba mít akorát propojený účet s Tarkovem a pak si to jenom vyberete ve hře. A jak jsem už říkal, tak taky nám vyšel trailer na tento patch, kde bude vlastně i Partizán. A můžete se sami podívat, teďka na ten trailer vám ho pustím a pak si k tomu ještě něco řekneme, protože jsou tam nějaké věci, které stojí taky za zmínku. Takže mrkněte na to a enjoy.
Takže u traileru ještě chuku zůstaneme, já doufám, že se vám líbí, mně se líbí trailery od BSG, dělají fakt dobře, jo, nebo alespoň já si myslím, že dělají dobře. A co bysme měli tak jakoby si zmínit ohledně tohohle traileru? Hnedka na začátku vidíte, že vlastně postavička leží tady na zemi. Je dost možný, že teoreticky by šlo nebo bude implementováno ve hře, že vlastně vás knocknou, že instantně nezemřete, ale že vašeho třeba teammatea ve skvadě knocknou a vy ho budete moct ještě jakoby dohýlovat, případně zvednout nějakým stylem. Protože z téhletý ukázky to tak i vypadá. Třeba jsou to jenom bláboli, co já říkám, jo, ale myslím si, že taky někde to bylo naznačovaný, že něco takového se připravuje. A byl bych velice rád a potěšen, kdyby tady ta možnost tady byla. Protože samozřejmě já chápu, když jakoby vás někdo zastřelí, tak umřete, ale prostě furt hrajete s kamarádama a přesně od toho kamarádi jsou, aby vám pomáhali v té hře, že jo? Aby vás třeba případně zvedli, když zakopnete, jo? O nějakou nábojnici do hlavy. Prostě, jo, takže teoreticky si myslím, že by mohlo být implementovaný už tady v tom Wipeu, že když vás třeba střelej, tak vlastně jenom jakoby knocknou, to znamená, že nebudete moc nic moc dělat. Případně budete mít k dispozici jenom takhle jakoby pistolku a budete s ním moc nějakým stylem střílet. Jo, případně jakoby ještě navigovat. Další věc je, co tady už stojí určitě za povšimnutí hnedka z toho traileru, tak můžete vidět vlastně mapu reworknutou na faktorkách, takže bude nejspíše rework té faktorky, o tom už jsme se taky bavili v nějakém videu, takže určitě se ještě tak na to podívejte, tam je nějaký trailer. Každopádně tady to vypadá jako rework faktory mapy. Pak zde vidíte M60, takže novej kulomet ve hře, nějaký nový uzinky jsme si tam všimli a hlavně tady máme pasti. Takže natahovací granát lankou, když projdete, udělá to bum bum prásk, ok? Takže tentokrát nejspíš tenhle ten vibe se připravte na to, že je hodně, tak najednou víše. A tak se připravte na to, že hodněkrát někde zakopnete o nějaký drát ještě k tomu na zemi. A samozřejmě tyhle ty pasti, které teďka vidíte v tom videu, které tady jsou, tak by měl mít k dispozici i samotný novej boss Partizán, který vlastně vás bude hantit jenom kvůli tomu, že máte nízkou karmu. Jo, takže on to bude třeba nastrahovat do nějakých mrtvou nebo tak něco. To se necháme překvapit, ale uvidíme, jak to bude fungovat a jakým stylem to bude celkově vypadat a ten feel z té hry, jaký bude. Tak další věc je, čeho si můžete všimnout, tak tady vlastně máte týpka ležícího na zemi s develkem a už tady má tu dvojnožku, která by mohla teoreticky teďka už nějakým stylem být implementovaná, takže nejspíš tam bude a budete si moc vlastně tu zbraň, pokud si tam dáte tu dvojnožku, takhle opřít a tím pádem ta stabilizace té zbraně bude daleko lepší pro vás. Tak další, čeho si můžete všimnout, tak je, jak tady probíhají na vůdech, to jsme viděli vlastně i na nové mapě, nebo na nové mapě. Viděli jsme to vlastně před novou mapou terminál na Shoreline, jak tam vlastně vybuchovaly ty, teď abych to neřekl blbě, jo, minomety, jak se střelilo z minometů a vybuchovaly tam ty nálože tohodle, takže tohle to samý jste teďka mohli vidět vlastně i na těch vůdech, takže nejspíš to bude implementovaný i na samotný vůdy a bude se tady prostě takhle, bude to těžce pod palbou evidentně ta hra, jo, nevím jestli ji nechtějí náhodou třeba celkově zničit. A pak důležitá věc, kterou jste si mohli všimnout, tak je určitě to, že přichází do hry Desert Eagle. Zde máte Desert Eagle a úplně v pohodě zabijete killu. No nevím teda, nemyslím si, ale pro content a obsah tohohle videa to bylo dobrý. Takže každopádně vidíte tady Desert Eagle, takže bude implementovaný Desert Eagle, legendární pistolka do této hry, takže na to se taky můžete těšit. Tak a zde vlastně v pozadí vidíte i samotného Partizána, který by takhle nějakým stylem mohl vypadat. Buď to je skev, jo, nějakým stylem, anebo je to přímo ten boss Partizán. Já si myslím, že to je ten Partizán a pokukuje po těch ostatních hráčích. Jo, takže to si myslím, že tady to je Partizán a jenom vyčkává na to, až někoho sundá, kdo má nižší karmu. Napište mi do komentářů, co si o tom vymyslíte. Já jsem neskutečně šťastný za to, že konečně máme datum dopředu, že ho víme. Jo, já vím, že jakoby ono je jedno, kdy ten vibe je, ale vzhledem k tomu i třeba pro mě, abych mohl nějakým stylem trošku líp plánovat ty věci, ať už prostě nějaký věci pro vás na streamech, nebo nějaký videa a tak dále, tak pro mě je to daleko jednodušší tohleto, já to třeba ocením. Jo, a myslím si, že to ocení i normální lidi, protože přece jenom tu hru hrajou dospělí lidi, kteří taky potřebují plánovat, mají třeba děti a tak dále.
Takže napište mi určitě do komentářů, jestli jste rádi za to, že to bylo takhle dopředu ohlášený, nebo vám to bylo úplně jedno, jo, tohle nechám na vás. A hlavně, pokud jsem něco pomyslel v tom videu, tak to mi taky napište do komentářů, protože já většinou teďka už poslední dobu sbírám inspiraci hlavně ze svých komentářů, kde mi tam píšete, co jsem kde zapomněl, protože občas se to jakože tak stane, no, já se snažím, prostě občas mi někde něco unikne, ale naštěstí mě sledujou lidi, kteří vědějí, jo, takže já vám děkuju i za ty komentáře, i přesto, že to občas vypadá, že jsem jako trubka, jo, já se tím netajím, já jsem prostě trubka, ale jsem rád za to, že vlastně mě informujete i vy v těch komentářích, že třeba už něco proběhlo, nebo už to tam bylo, nebo že něco tak dále, ok? Já vám děkuju, že jste dokoukali video až sem, užívejte zbytek krásných dnů ještě před vipem, máte tam event teďka aktuálně, že vlastně je 100% boss spawn. Jo, takže máte tam 100% boss spawn, ten si můžete užít, může letět za hru až 6 airdropů a ještě by tam mělo být něco, vydržte, já se vám podívám. A skevové mají na sobě full geary, takže najdete na skevovi full geary. Jo, užívejte eventu, užívejte krásného počasí, hlavně hodně píte, je tam strašný vedro. A já se budu těšit zase u dalšího videa, čego bylo a zdar!